Dobrý den, vážení přátelé, my vás vítáme na další lekci, jak se naladit na bezpečnou jízdu, viď Frando? Jo, my jsme pro vás zvolili dneska netradiční způsob, jak vám ukázat, jak se naladit. Výborně, my jsme si sem pozvali lektorku jogy, která nám ukáže pár cviků, kterými se dobře naladíte. Takže vítáme lektorku Anetu. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Anetko, dobrý den. Dobrý den. Co máme udělat? Společně si ukážeme pár jogových cviků, které zvládne úplně každý a naladíme se tak psychicky i fyzicky na cestu. Výborně, jdeme na to. Jdeme na to. Tak jako první vyzkoušíme úplně jednoduchou pozici, která se jmenuje hora. Stoupneme si oběma nohama pevně na karimatku, nohy na šířku pánve, narovnáme páteř, dáme bradu dolů a napneme ruce. No tak to vypadá docela jednoduše. Vypadá docela, že takhle bych se ladil plně díl. Tak to by nám docela šlo, tak zkusíme něco trošku složitějšího. No, dobře. Děláme úkrok dozadu, abychom měli dost místa. A teď uděláme hluboký předklon. A přesuneme se do pozice hory. Nějak čím dál uvolněnější. To je takzvaný bezstresák. Ano. Kterou se přesuneme zase nahoru. No. A jako poslední si natrénujeme balanc. Takže si stoupneme na jednu nohu, vybereme si levou nebo pravou, na který se nám stojí líp. A tu druhou nohu si zapřeme o stehno té stojné nohy. Hochu, to já se budu muset nějak o tebe opřít. Nemohli bychom ten balanc udělat nějak dohromady? Dej mi tu ruku. Takhle nějak, jo? Když stojíme, tak spojíme takhle krásně ruce nad hlavou. A to jste nám ukazovala, no? To je hezký, no. My takhle plácáme pořád. Tak to jste zvládli naprosto skvěle. Jo, jo, cítím se taky pěkně uvolněně. Vážení přátelé, jestli i vy jste někdy cvičili jogu anebo něco jiného, tak nám zase posílejte nebo pište, jak se vy připravujete na cestu, jak se zbavujete stresu, abyste dojeli bezpečně. Děkujeme a zatím ahoj. Ahoj, ahoj.